Takže jo, zdar z lidí, mé jméno je Chachar John a vítám vás u sledování dalšího dílu z mojí velké kravské farmy na mapě Aggrovation Kněžmost ve hře Farming Simulator 22. No a dneska tady provádím první letošní seč. Seču všechny louky, seču je na senáže, respektive za mnou jede druhý case s lisem a hned to lisuje do balíku. A mám v plánu ty balíky potom zabalit do folie a někde uskladnit na farmě. Část možná použiju na krmení, ale takových 90% těch balíků mám v plánu někdy v zimě, až bude výkupní cena za senáže vyšší, tak mám v plánu to prostě odvést do výkupu. Nicméně teďkom řeším jednu věc, které jsem si všiml bohužel pozdě. Já jsem začal lisovat balíky s maximální kapacitou a z nějakého záhadného důvodu ten lis za mnou dělal jenom ty šestkové, ty jakoby ty, to jsou myslím ty nejmenší balíky. A já chci dělat ty největší, které mají kapacitu nějakých 9000 litrů. A nemůžu na to přijít, proč? Já totiž to nelisuju sám, lisuje to zaměstnanec, tak já mám teďkom v plánu toho zaměstnance vypnout. Tak, vypnu ho a já si teďkom nakosím kousek té trávy a vyzkouším to, jak to teda je, protože já jsem to přepínal víckrát, jsem to prostě přes L-ko nastavil správně, jo, a ono se to stejně časem přeplo tak, jak já nechci. Tak, tady to všechno poskládám, dám to dolů a sekačka už je nastavená, je zapnutý kondicionér, aby ta tráva šla hnedka smotat do balíku, protože, nebo ovínout ty balíky, protože jinak bych to musel ještě trošku osušit. Ona ta tráva musí být takováhle prostě kondiciovaná, aby šla zabalit do balíku. Tak já teďkom udělám tady takový kousek, aby to vyšlo zhruba na jeden až dva balíky. Tak, teď se přepnu do toho druhého traktoru a jdu zjistit, v čem je sakra problém. Bohužel už mám za sebou lisování téměř všech luk a na všech loukách je ten rozměr špatně. Tak, mám tady nastavené těch 240, dobře, zapnu to. OK, takže teďkom ještě vyplivnu jeden, který by měl mít těch 6000. No a teď tenhle balík by už měl mít těch 9000 litrů. Tak co ne, zase je tam bude nějakých sakra, to nebude ono. No je trošku větší, má 6,5, ale jak tam sakra dostanu tady tyhle ty balíky. Pořád používám stejný lis, jo, furt mám stejný lis a tady vidíte, že mám seno, že mám balíky, které mají 8000 litrů a 7200, jo, snažím se to nějak sjednotit, že seno budu zas dělat na těch 7200, to mi tak nějak vyhovuje při tom krmení a těch 8 kubíkových se teďkom zbavuju a tady u slámy mám dokonce ještě větší balíky, ještě 8250, tak mi řekněte, že ono to je, nebo dokonce 9000 litrů, ono to je možná tím, že jakoby když je ta sláma suchý, že? A ta sláma se dá lépe slisovat, tak vlastně vy dostanete větší množství do toho balíku. To znamená, že když se to potom rozemele, tak je z toho prostě 9000 litrů, což v reálu určitě není, ale tady ve hře to tak je asi myšleno. Takže tím pádem já tady mám sice nastavenou maximálně jako velikost balíku a ten balík, který ze mě vypadne, je to ten maximální. Já se podívám, jak bude velký, ještě ho trošku popotáhnu. Jo, vypadá to, že je to ten největší, že větší už prostě nejde, jo. A stejně si myslím, že ta kapacita prostě není tak velká, jak u té slámy. No, jo, takže 6000 litrů je max, takže mám to nastavené dobře. Jenom je to divné, no, a je to prostě tím, že vlastně do toho balíku se vejde jakoby menší objem, protože ta tráva je vlhká, nedá se tak prostě zmáčknout. Takže je to asi ve hře tady tímhle tím způsobem řešeno. Dobrý, zapl jsem toho zaměstnance, zapl jsem ho, OK. Takže já skočím tady do kejsa a jedu. Jo, mám nastavenou
pracovní rychlost na 17, protože LIS za mnou neumožňuje vyšší pracovní rychlost, jinak ta rotačka umožní jet až 22, ale jezdím těch 17, aby Case za mnou jakž tak stíhal, i když on si tam prostě nesmyslně podřazuje a řadí, jo, přitom ten traktor s tím LISem nemá vůbec problém jet na čtyřku třeba i do kopce, jako co mám vyzkoušené, ale prostě on si tam řadí, tak občas trošku nestíhá, ale to vůbec nevadí. Jo, takže tady tímhletím způsobem tady teďkom seču louky. A jinak, co se týče farmy, tak minule jsem vlastně sel soju a poté jsem za kamerou ještě dosel čirok, takže to už mám teda všechno oseto. A dokonce už to i povyrostlo, nebo respektive vyklíčilo. Na ten čirok jsem ještě aplikoval granulát hnojení, jednu fázi hnojení, aby tam byl maximální výnos, ale jelikož ty pole byly orány, tak nebylo třeba odstraňovat plevel, což naopak u sojí, tak tam jsem to musel ještě stříknout herbicidy. Takže to mám všechno ošetřeno a vlastně co se týče polí, tak tam už čekám pouze a jen na další sklizeň. Tam už do toho zasahovat nemusím. Teoreticky jsem mohl přetočit čas zase na sklizně, ale já mám tady ty louky všechny pohnojené. No, vidíte, že bonus k výnosu tady je. Je to prostě tady pohnojené močůvkou. Někdy z kraje jara na konci zimy jsem to tady, vlastně jste viděli video, kdy jsem vyvážel močůvky, tak jsem to vyvezl i tady na všechny louky. Jo, tady mi nějak baguje ta tráva, ale tady to je pokaždé, co tady seču, tak se tady trošku trávy prostě pokosí v tom základním módu nekondicio. To je strašné slovo, nekondicioro, no to ani radši nebudu říkat, prostě neupravené trávy, ale to nevadí. Horší je, když to potom nahrabujete nebo sušíte tam sena, tak to trošku potom blbne, ale to nevadí. Teďko mi to je úplně jedno. No, takže mi bylo líto těch tráv, že tady krásně vyrostly s maximálním výnosem. Jen to tak nechat celou sezonu. Já mám totiž dost sena na skladě, mám i dost siláže, i strávy, i normální, takže já nepotřebuju si vytvářet další zásoby, proto jsem se rozhodl, že to udělám tak, že to seknu a prodám to jako senáž v balících, což bude docela jako pracná záležitost, hlavně to ovíjení. Jo. Já nemám LIS s ovíječkou a myslím si, že ani žádný LIS s ovíječkou na hranaté balíky není. Ve hře myslím určitě ne a musel bych se podívat na něco módového. No, ale tady určitě nic staženého nemám, takže já si tady z obchodu zapůjčím ovíječku, protože já asi tu ovíječku nebudu využívat nějak moc. Já ji prostě tady použiju jednou a pak se uvidí, takže já ji nebudu kupovat. Kolik ona vlastně tady stojí? A je tady vůbec, protože já jsem ji ještě nikdy... Ne, seci. Balíky. Tady. Počkej, tady není? To není v sekci tady LISy, to bude v sekci ovíječky, jo. Takže nahranáte balíky je, tato stojí 50 tisíc. A nebo co je toto? Ta bere 180 až 240, bere hranaté i kulaté balíky. Jaký je mezi nimi rozdíl? Jo, tady ta, že podporuje Maize Plus, takže tahle ta umožňuje lisovat i třeba tu vojtěžku asi a jetel. A tady tahle ta je klasická ze hry, takže já si vezmu asi tu klasickou ze hry, protože já tady mám obyčejnou, i když vlastně to není úplně obyčejná tráva ze hry, to je tak kondiciovaná, takže půjčím si tu z Maize Plus a něco tady o vínu. Tak, ještě dodělám, tady trošku vynechávám, já bych, jako kdybych to kosil na sena, tak to vezmu trošku jinak, ale já se tady musím přizpůsobovat tím, že přes flow mi za mnou jede zaměstnanec, takže to kosím trošku tak na prasáka, ale víceméně mě to nějak netrápí.
Tak ještě si to tady dojedu do konce, tu souvrať, a pak si zapnu GPSku a pojedu podle GPSky. A vlastně, že bych do tohohle dílu ještě dostal to ovíjení aspoň na chviličku, asi jo, uvidíme, jo. Já ještě tady chci tak 10 minutek natočit toho sečení, tak teď to já nemám přepnuté tohle, tak. Tak a teďkom mám někde uloženou trasu na sečení. Sekání velké louky. Zkusím to použít, jestli to, jak to bude vypadat. Aha, že by. Já to asi využiju. Mně se to nechce totiž nastavovat zase jako tady hledat směry a tak podobně, takže já použiju tady tu trasu. A hned tady podle ní, i když vlastně tady jsem to nedokosil. A tady jsem měl ještě to seknout tady vlevo, tak víte co, tak já to udělám. Ale jo, co, on si s tím ten zaměstnanec snad poradí, já budu mít větší problém s tou sekačkou to tady vytočit. Tak vezmu to tady pomocí GPSky, je to jednodušší, nemusím se nějak otáčet jakoby hned jet zpátky, můžu jet obřádek, což je praktičtější, lepší, mám to tak radši. A ono ten směr tady není zas až tak špatný, jo? Není to úplně ideálka, já si asi bych si ho takhle nenastavil, ale jelikož to za mnou kolega hned dává do balíku, tak mě to nějak zvlášť netrápí. Tak tady ťuknu do balíku, jo, bohužel ťuknu, kurňa. No, to jsem nechtěl, ale to se někdy prostě stane. Tak, doufám, že kolega do něho, ale by neměl do něho nabourat, protože on nemá tak široké ty křídla, jak já. Nevím tady v těch 22, jak daleko za mnou může zaostávat. Vím, že v 19 to bylo omezené, že když jsem jel moc rychle a kolegovi jsem se někde ztratil z dohledu, tak ten zaměstnanec přestal pracovat, jo, což byl často velký problém, že jsem to musel potom za něj dodělávat. Tak, ale tady, no, tady je problém, že tu je přímo balík v té trase. Tak já to udělám jinak. Vezmu tady tenhle. No, člověk musí trošku improvizovat. Jinak já jsem to mohl tou přední rotačkou třeba postrčit, ale udělám to trošku jinak. Tam stejně to otáčení na té souvrati je trošku delší, takže tam by to měl kolega zvládnout. No, co se týče této farmy, tak už jsem měl nějakou krizi, že už mě to úplně tady nebavilo, jo, ale tím, jak jsem tady modernizoval tu techniku, tak mě to zase, a tady to zase vychází blbě, nevadí, vezmu to obřádek, a tak mě to zase nějak chytlo, jo. Ty práce odsejpají rychle, ty traktory, nebo respektive tady tenhle ten traktor je fakt krásný a já s ním nemám nic odježděno v předchozích dílech, takže si to tady užívám, prostě Magnuma jsem ještě neměl nikdy v žádné sérii. Tady to vezmeme zase obřádek. Ta GPSka to je parádní věc. Jo, vidíte, že teďkom jsem kolegovi ujel docela dost a pořád jede, jo. Je, jak to, že mám nastavenou? Aha, já jsem si omylem nějak zase nastavil vyšší pracovní rychlost. Tak, tyjo, no, tyjo, já to budu muset trošku zvednout. Kolega, ten by to tady měl projet. Tak. Ne. Tak, teď dostal trošku příležitost mě dohnat.
Ne, to jsem nechtěl, tak zvedneme. No, a teď baboráč, teď to musím obět takhle. Trošku tam nebude dosečené, to nevadí. A teď vezmu tenhle. Tak, já si udělám jenom náhleďáček. Tak, můžu zase pracovat, jenom jsem se snažil udělat nějaký náhleďáček, ať mám tam oba traktory, ale moc se mi to úplně nepovedlo. Tak, snad se mi to povede potom ještě mimo kamery nafotit, až budu kosit ještě tu poslední louku, to už nebudu dávat na video. Tak, docela pozdě to zvedám, já to vím, ale co mám dělat, já se soustředím na jiné věci, tak jdu tady, tak. Nevím, jak vy, jestli taky takhle občas kousek vynecháte. Mě to třeba úplně netrápí na těch velkých loukách. Je mi to jedno, jestli někde vynechám. Jde o to, abych to měl rychle hotové. Abych se mohl vrhnout do toho ovíjení, což je činnost, kterou ve hře nemám rád. Je to ta nejhorší asi práce, kterou můžu dělat. Jo, tam mě prostě vůbec nebaví, nikdy mě nebavila. Maximálně ještě, když mám lis, který to lisuje a rovnou balí do folie, tak to ještě budíš, ale samotná ovíječka, tak to bude pro mě utrpení. Takže bych tady kopnul do vrtule, asi jo, dám těch 20. Ať to cejpá. Já si myslím, že ten kolega to zvládne. Co se mi ale nelíbí, že ty balíky tak vyhazuje tak všelijak, že jsou otočené do pravého úhlu, do 30 stupňů, že to nevypadává přesně rovně za ten traktor nebo za ten lis. A to jsem ale už říkal v nějakých předchozích epizodách, když jsem sám lisoval. Tak, půlku louky už mám hotovou. Musím ještě udělat nějaký náhleďáček. Tak. Jo, zkouším udělat nějaké fotky. Jinak dělám to přes klasickou herní mechaniku, že si akorát skryju si ten had, na to mám mod. Jmenuje se to No HUD, nebo HUD přepni, nebo tak nějak se to jmenuje v češtině. A potom používám klasické screenshoty přes print screen, tak jak to má hra nastavené. Oni se ty screenshoty pak ukládají přímo do MyGames Farming Simulator 22 ve složce screenshot. Vám se potom ukládají ty screenshoty. Dělá se to přes print screen, pokud to nevíte, tak se dělají ve hře přes print screen. Kdysi v 19 to bylo přes, já jsem to měl třeba nastavené přes Steam, což mám i teďka, akorát ve 22 to nefunguje, nevím proč, jestli to má i více her nebo jenom Farming Simulator 22, ale standardně hry na Steamu dělám screenshoty hvězdičkou na numerické klávesnici, mám to tak nastavené přímo ve Steamu. Je to někde v nastavení screenshot z her, nějak se to jmenuje, nevím, jestli přímo screenshots nebo něco takového. Dal jsem si tam hvězdičku na numerické, protože tu v žádné hře nemačkám, tak jsem si to nastavil na screenshoty a zmačknu hvězdičku.
a screenshot se uloží někde úplně do prdele, jo. Potom ho najít, to je vždycky boj, musím kliknout na knihovnu, najít si tu hru v té knihovně, na to kliknu, tam se mi zobrazí ty poslední fotografie, dám pravý na tu fotografii a dám zobrazit ve složce a pak už s tím můžu pracovat, můžu to skopírovat do nějakého toho editačního programu nebo někde si to překopírovat, ale standardně to mám tak, že se mi to ukládá přes tým do složky, do složky s tým, ale tady ve 22 ty screenshoty fungují trošičku jinak. Tak, teď jsem kolegovi trošičku víc ujel, ale ono to nevadí, tady v těch 22 asi ta vzdálenost, že by konec? Follower stop, ajej, tak jsem mu ujel už moc. Ajaj, tak teďkom budu muset do něj naskočit. A budu muset tady ten kousek odjezdit sám, protože teď už zaměstnance nezapnu, když je ode mě tak daleko. Tak nevadí, tak se ještě tady projedu s tím starým casem. Škoda, že zaměstnanec neumí pracovat jako nějaká umělá inteligence, že by prostě poznal, že pod ním není tráva, tak by zvednul ten přiháněč. Na souvratí jel trošku rychleji třeba, jo, bohužel zatím tady ve hře umělá inteligence není, což já doufám, že třeba v nějakých příštích dílech bude, že už ti zaměstnanci budou trošičku víc inteligentnější. A vypadá to, že lezou z toho ty nejdelší balíky, co jsou možné, no, vypadá to, že je to v pořádku, akorát ta kapacita mě zarazila, no, že co jsem zmačkal, já jsem zmačkal Bčko a ono to vyplivlo všechny balíky, to jsem nechtěl. No, to jsem nechtěl, já jsem ho vypl a ono to nedělalo kdysi, když jste vypli list, tak ono to nevyplivlo. Počkej, ale já nemůžu, ne. Vypnutě, protože já nemám přihánět nic dole a když dám CTRL F, tak aby jel zaměstnanec za mnou, tak kdybych měl zvednutý přiháněč, tak ten kolega ten přiháněč nedá dolů a jel by za mnou, ale nic by nelísoval. No, ale teď už mu snad neujedu. Tak, kolik máme? 20 minut. No, tak já to už tady přeruším, to natáčení, a natočím vám ještě kousek potom z toho ovíjení. Já tady mám ještě jednu louku vlevo, kterou musím pokosit, to ještě mám tak na půl hodinky, si myslím, ono to jde docela rychle. Tady s touhletou technikou, nebo tímhletím systémem sečení. Tak, ještě tady ten rožek nějak vyjedu. Tak, pomaličku. Tak, teď budu muset počkat, až projede a já se tam protáhnu taky za tím balíkem. Tak, takže jo, já se teda s váma vlastně neloučím, protože já tady to už nějak dodělám a pak vám natočím ještě to ovíjení, takže zatím čau. Takže jo, vítám vás u sledování další části tady tohohle videa, kterou natáčím trošku později, než jsem původně plánoval, konkrétně několik dní uplynulo. No ale já už jsem teda před tím natáčením ovinul balíky tady na té velké louce 17, tady na té louce 13, 4, 15 a teď už mi zbývá tady poslední louka. Tak se jdu na to vrhnout a chvilku vám natočím. Takže používám tady tenhle ten zapůjčený
jsem chtěl říct líst, ale ne. Myslím tady tuhle tu ovíječku, která je zapůjčená a mám ji jenom tady na to jedno ovíjení a pak ji vrátím zpátky a majiteli. No, ovím to teda do černé folie, což byla velká chyba, prostě jsem si to neuvědomil. Nikdy jsem černou folii nedával, většinou jsem používal bílou, nebo jsem tam tu růžovou, ale teď jsem si říkal, tak zkusím pro srandu, nebo spíš pro změnu tu černou folii. No a zjistil jsem, že to moc praktické není, protože jo, jak vidíte, tak ten černý balík z dálky skoro nejde rozeznat od toho ne o vázaného balíku toho zeleného, prostě tam skoro není žádný rozdíl, takže doufám, že jsem někde nějaký balík neopomněl a že mám ovinuto všechno, nebo ovinuté všechny ty balíky, protože snadno se může stát, že nějaký vynechám, když ty hotové vypadají podobně jako ty, které ještě hotové nejsou. Ta, jinak ta ovíječka je super, jo, krásně to bere ty balíky, nemusím najíždět ani úplně přesně, můžu najet i trošku křivo a hezky si to vezme, poměrně rychle to i ovíne, vyplivne, jo, celkem rychle to funguje, jediné co trošku mi vadí, že nelze nastavit automatické spouštění toho balíku, jo? Že bych teďka si nastavil, že automaticky se to spustí a já bych prakticky jenom takhle najížděl na balíky, tady to musím prostě ručně Z-kem vyklopit ten balík, abych mohl nabrat nový. No, že teďkom se to dovíne, já ho vyložím a naberu další. Snažím se jezdit tak, aby ta ovíječka se nikdy nezastavila. Jo, takže pořád jede. Myslím si, že to je nejlepší způsob. Ještě jsem někdy dělal takový způsob, že jsem třeba tou ovíječkou ty balíky vozil k sobě. Jo, třeba já vám to ukážu, jaký jsem dělal styl. Takže třeba tady teďkom tenhle ten balík asi vyložím tady. Teď jedu moc blízko asi, jo, teď jedu moc blízko, no tak si do něho, to nechci, ale, anebo já si couvnu, ať to ukážu přesně. Takže jsem najížděl prostě tak, že si ty balíky takhle vykládám k sobě, ale jelikož já ty balíky budu nakládat automatickým sběrákem, tak to pro mě momentálně není žádná výhoda, že bych tím nějak ušetřil čas. Tady tenhle ten způsob jsem dělal spíš, když jsem to nakládal potom vidlema, třeba balíky slámy, jo, tak jsem prostě přijel vidlema, napíchnul jsem takhle dva balíky, nebo jsem si to zcuknul k sobě a pak už to nakládání šlo hladce. Jo. Ještě se to dá dělat tím stylem, že ty balíky můžu stavět do hadu, do takzvaného hada, a potom se to dobře sbírá tím automatickým sbírákem, jo, ale to taky jako není pro mě teďkom nějaká zvlášť úspora času. Jo, tady si to pěkně takhle můžu navozit k sobě, má to ale nevýhodu, že teďkom vlastně, když jedu pro další balík, tak ovíječka se netočí, jo, ztrácím čas. No, proto já volím teďkom spíš tu strategii, aby ovíječka jela non-stop a zbytečně neměla takzvané prostoje, takže jede, balí, jo, a teďkom než se ovíne balík, tak už si nachystám další, tak hnedka vyložím a teď co nejrychleji vezmu další balík a nachystám se tady k dalšímu balíku. Takovým stylem já teďkom tady ovím, můžu vám takhle leteckým pohledem ukázat, kolik zhruba těch balíků mám, takhle nějak ze šikma to bude lepší. Jo, jsou to ty největší balíky s tou největší kapacitou, tak vidíte, že jich je docela dost, jelikož ty louky byly pohnojeny, takže jo, i tady z téhleté malé louky těch velkých balíků je docela dost.
Pak mám ještě tady, nemám nějak zapnuté to počítání těch balíků, takže nevím, kolik jich je, ono je mi to ve finále jedno. A prostě chci, aby ta tráva vzešla vniveč. No, tady jsou balíky a tady je ta největší louka, ale kterou časem zastavím novými kravíny. Jo, tady budu stavět kravíny. Minimálně z začátku už myslím po příští sklizni mám plánu tady tuhle tu plochu zabrat a tady ještě si nechám louku, než to časem tady taky zastavím. Tím pádem budu muset vytvořit novou louku, abych měl dost sena a dost možná udělám louku tady z tohohle velkého pole. A nebo mě napadlo udělat louku z toho pole, kde je plno těch sloupů tady z té šestnáctky. Už by to možná nemuselo být špatné, tady je milion sloupů, takže by to bylo praktické a bylo by to tady vedle hned těch původních luk. Takže jo, to je ale asi pro tohle videíko všechno. Já jsem teďkom toho ovíjení nechtěl natáčet nějak zbytečně dlouho, je to taková docela nudná činnost, proto jsem si na to vzal krystala. Jo, protože já ho mám rád ten zvuk, rád s ním jezdím a doteďka jsem jezdil na volantu, ale nemohl jsem natáčet. Dneska mám v plánu tady dodělat jenom tu poslední louku, což mám třeba na půl hodinky a plus natočit ten závěr tohohle videjka, takže to se mi zase nechtělo kvůli 10 minutám, teda 10 minutám kvůli půl hodiny tady nastavovat volant, tak už to dodělám normálně na klávesnici a mám v plánu hned, jak to dodělám, tak jít to videjko editovat, takže proto jezdím zase na šipkách, ale mě to nevadí. Tak vidíte, že to můžu vzít i trošku blbě a ono si to hezky vezme. Jo, dá se jezdit i z interního pohledu, z kabiny, jezdil jsem tak docela dlouho na volantu, užíval jsem si tu jízdu s tím krystalem. Ale to na videu není, protože jsem nemohl natáčet zrovna, protože si tu malý vedle mě hrál. No, nebo ne vedle mě, ale prostě tady občas pobíhal, takže to by bylo dost takové blbé, jak on dělá hluk. Tak a teďko mi večer a už můžu krásně natáčet. Takže jo, já se s váma teda loučím, myslím si, že nemá cenu tady z toho ovíjení dělat nějak velký kus videa. Takže jo, mějte se krásně, děkuji za zhlédnutí. Pokud vás video bavilo, dejte like. A pokud ještě neodebíráte, tak budu strašně rád, když mi tam ten odběr hodíte. Moc mi to pomůže. No a samozřejmě chci poděkovat všem YouTube členům, kteří mě podporují touhletou formou. Ještě jednou děkuji za zhlédnutí. No a uvidíme se u dalšího videjka. Zdarec.